Takže čau, zdraví vás, Rošťák. U našeho dalšího videa kluci ze třídy měli takový keci, že bych měl natočit něco jako vánoční video. Mě vůbec nic nenapadalo, tak jsem se prostě při vánočním úklidu jsem doma narazil na blog, do kterého si kreslím blbosti. Tuhle úplně úžasnou tušku, kterou to kreslím. To je úplně božská tuška. Au. A tyhle gelovky, se kterými se docela dobře zvýrazňuje. A tak jsem si prostě přemýšlel, čem bych mohl udělat to video, a teď na mě prostě skočily tyhle tři věci. Tak jsem se rozhodl natočit video kreslení nějaké blbosti. Jsem si vymyslel nějakého svého hrdinu, jmenuje se Icefire. A myslím, že bychom ho dneska mohli nějak zrealizovat na papír. Potom vám ukážu moje předchozí nákresy, ale nechci si předem zhoršovat to, co tady teďka nakreslím. Takže vám to radši ukážu až potom. Takže začneme vlastně takhle jako kdyby maskou. Nevím, jestli to budu vybarvovat, to se potom ještě rozhodnu. Teď mám takové jako kdyby půlení. A nesmím mu udělat čišatou hlavu tentokrát. Tak, dobrý. Co dobrý, ne? Zatím. No zatím ještě jsem to neposral. Ono mi spíš jdou kreslit nějaký holky, že? Ale Icefire bohužel není holka. Tady prostě takhle, jak mám účes já prostě, podobnej. A nejvíce vyžívám, když prostě kreslím krk. To je prostě úplná nádhera, kreslit krk. Jsou to tři tahy tady touhle super tuškou. No, ona to není tuška fixa nebo něco takového. Ale prostě mě strašně baví. Tak. Vím, nejde mi kreslení. Ale vždycky mi šlo, jim to se ve mě nějak zvrtlo, asi jsem spadl na hlavu nebo něco takového. Tady máme taky to půlení, aby to jako navazovalo na tady ten šátek, tak. A ještě to bude pokračovat na kalhotách. Nevím proč, když dělám dlouhý kalhoty, tak se mi to nějak nelíbí na těch postavičkách. Prostě je to hnusný dlouhý kalhoty. A hlavně potom nemůžu se vyžívat v těch hubených nohách. Což vůbec není pravda, že by nějaký z těch hrdinů měl mít hubený nohy. Nebo ruce. Ale vypadá to hrozně. Tak druhá ruka. A vlastně takový jako kdyby ninja, co bojuje s katanama. Kdyby nevěděl, co je to katana, tak se teďka nakreslíme. Vlastně pravá část je ledová, neboli i modrá. A levá část je ohnivá, červená. Logicky. Tak, to bude snad poprvé, co budu vykreslovávat nebo prostě vybarvovávat Icefire. Proč tu dělám ty katany tak jako z blbýho úhlu? No to je jedno, prostě tohle je ledová. Vás to fidli. Přesto nejde vlak. Tak. Možná to může vypadat taky jako trochu elektrická, ale to je jedno. Tak. Do blbýho úhlu to dělám. A tohle bude ohnivá. Tak. Nevím, jestli jste to viděli, jak jsem to čmáral, byla to hrůza. Ještě bych mohl vynaleznout něco jako plášť. No, zkusíme ho zmutovat. Že měl takhle prostě plášť. Ale na mých figurkách nevypadají dobře pláště, takže to bude spíš vypadat jako křídla. Ale jo, trochu se to povedlo, jako. Ještě můžu mít takový dovln. Tak jo, a jdeme ještě zmutovat nějakýma barvičkama. Mám tady základní, co bych potřeboval. Takže určitě použiju asi jen modrou a červenou. Sakra. Dobré. Začneme červenou, prostě mu tady zmalujeme ksicht. Jakože dostal do držky pořádně. Teď to kreslím z úhlu, že se dívám do objektivu, do objektivu, do toho, co teďka točím, a na to se dívám a podle toho kreslím, podle toho jedu. Takže to asi nebude úplně přesný,
Ale to je jedno, prostě to nějak vyčmárat. To je, aby to bylo naznačený jako oheň. A teď modrou. Sakra. Blbý víčko. Tak. Tak. Doděláme a ještě pláštík můžeme nějak udělat. Zase jsem to rozmazal. To je jedno. Pláštík bude třeba zelený. Bude zelená je sexy, jak mi uzná jeden můj kámoš. Tak. A to by bylo z tohohle videa snad úplně vše. A ještě tu modrou. Počkat, ještě modrou katanu. Tak, dobré. Není to nic moc, ale snažil jsem se a hlavně splnil jsem svůj úkol jakž takž a to bylo udělat video, pokud možno, že nakreslím nějakou blbost, aby se mi lidi na YouTube mohli prostě vysmát. Tak myslím, že si mi za tohle pořádně vysmějete, protože je to hrůza. Ještě srovnáme s jinýma. Tohle byl můj nepovedený pokus, když jsem se snažil nakreslit do barvičkama. Tady vidíte zelený ksicht mu vyšel. A doufám, že mi to nevpilo. Dobrý, nevpilo. Tady to už vypadá mnohem líp. Jo, když to taky není sláva. Žádná sláva. Tady porovnáme tady pokusy o Icefirea. A pokusy ještě jednoho. Tady tenhle mi vyšel docela pěkný. Ale to, co mi vyšlo teďka, když jsem to kreslil, to je hrůza. Tady ten je taky docela pěkný ještě, akorát na krátký katany. Jo, tady nějaký prostě blbost, ne, to nekoukat. Tak, dobrý. Jo, a já si myslím, že pro dnešní video je to vše. A doufám, že se uvidíme v nějakým dalším díle, kde budu kreslit zase nějakou blbost. Tady vidíte, už mám připravenou stránku. A takže čau!